Co pak? Jsi On si chce hrát. Kde máš maminku? Vy jsi si nejradši zaběhal. Maminka si tě ztratila. Jej. To je krásný. To je nádhera. Jo, to si to užívá. A to jako malý dítě, ale zajímavý, že i u psu. Hele, teď to... S tím by hrát. Teď to my... Váňa vyhrál, vět. Zajímavý. Že jo. Vyť. Váňa si tě koupí. No, velikostně bych sobě pasoval. No, to je pravda, on je takový, víš, to je pajzdý. On říkal, že býval velký chlap a jak na něj padla ta kobyla, takže... No honem, poběž! Pojď honem, Harisku, pucím! Ty jsi šroubovali ze všech stran. Pojď sem ty, můj kluku, pojď honem! A má vitalitu, ten je taky zděsně houžem a teď ten Váňa. Ten byl právě v chýši, ne? Tam já nevím. Vedle žlutí, co, já to je vím. Je to možno, no. Já nevím. Jada ví, že ho tam, jako on tam už, on není původně z chýše, ale tam je nějaký ten jeho, já nevím. No jo, hezky, jestli to je hřepčí, nebo se tomu říká dneska. Takovým hlasem srandovným, jak je malej taky. A když byl ještě úplně čerstvě narozený, tak taky řechtal, nebo ne? Taky řechtal. A ještě takovým vyšším, jiným hlasem, ne? Vrátil no, jeden, nějaký končí vycházka za chvíli. Jo, jo. Tak se předvádí. Veď? Teď už jde jen takhle. Pojď. Pojď se máš, když ti to takhle maká ty packy. Nechá se pak, to jde za matku, ne? Nebo je to těžký odvést tady od výběhu? Koně, nebo ne? Já myslím, že by to nebylo těžké. No, my jsme říkali, že odvádíte. Vemete mámu a on jde. No, musím ho vzít na vodítko taky. No, to taky, ale když berete mámu, tak už se k ní hlásí, nebo ne? No to jo. Většinou jde. Většinou jsou s krávou, no. Musím kouřit krávičkou. Většinou, když už je tady koušou mouchy, tak tady stojí za hradbu a vychtá a chtějí domů. Jo. Taky pěkně mazanej už. Jsou zvyklý na polední klid a... No, s tím krmením je to fakt zoufání. No, to věřím.